Tak bylo odstartováno. Závodní dráha číslo 2 Nautilus, trojka Komety Hranice, čtverka Sportfan a pětka Meduzy. Sportfan vítězí. Komety Hranice jako první projeli. A tady už se nám připraví do dvojky UK Zlín, do trojky Dragon Force, do čtverky Nautilus, do pětky Draci Znojmo. A po nich pojedou Naděje, Barsk do sklenička, Poskládaní, Raný drak a Krtci. Bylo odstartováno, takže pozor všichni plavci, ať nepřijdete hujně na zdraví. Ve hře teďka dráha číslo 2 Nautilus. Pardon, kecám. UK Zlín, dráha číslo 3, Dragon Force, čtvrtka Nautilus a pětka Draci Znojmo. Tady to bylo velmi těsné mezi Draci Znojmo a Dragon Force. A hlavně nám neplavte do dráhy. Klučina u toho a ten tatínek s tou malou holčičkou, prosím vás, běžte dozadu. Draci Znojmo. Bylo odstartováno. A tady už se připravují Maníci do jedničky, Empatín do trojky, Kaulat Kvatár do dvojky a tým Noana do čtvrky.